Ještě jednou dobrý den. Koukám, v chatu mám pozdrav, ale ne pro mě. Tomáš dneska neškolí. Moje jméno je Alojz Zadražil, jsem ze společnosti Initmax, pracuji jako Zabbix konzultant a vítám, nic se neděje, vítám vás na dnešním webináři. Tak, tím, že mi tady do chatu píšete, tak předpokládám, že mě slyšíte a samozřejmě během dnešního webináře máte k dispozici sekci Q&A, otázky, odpovědi. Pište mi primárně otázky tam a případně do chatu, mám to otevřené na druhé obrazovce a budu se v průběhu webináře snažit odpovídat na vaše otázky. Dnešním tématem je pokročilá detekce problémů. Budeme se věnovat nastavením triggerů, tomu, jak to vlastně funguje, jak se zbavit problémů falešných poplachů, flappingů a podobně. Já se přiznám rovnou na začátku, že tenhle webinář nemám moc rád. Nemám ho rád protože tohle téma je hrozně rozsáhlé. Je to téma, které nám spojuje dohromady některé další webináře, které už jsme měli. Spojuje nám vlastně tagy, spojuje nám korelace a podobně. A my se všeho v podstatě jenom lehce dotkneme. Já se pokusím udělat nějaké příklady, moc jich teda nemám, je to jeden z webinářů, kde je nejméně příkladů, je to takový povídací webinář. A když si to vlastně přeložíme do toho, jak probíhají školení v Zabbixu, tak problémům se věnuje specialista, školení mám specialistu na profesionála a pak je ještě jednodenní školení jenom na to pokročilé nastavení triggerů. Takže my tady vlastně v hodině nebo hodině a půl shrneme něco, co se probírá na školeních v několika dnech. Takže to je jeden z důvodů, proč ten webinář já úplně nemám rád, protože prostě není tady ten prostor, aby jsme to všecko probrali do hloubky. Takže spoustu věcí budu jenom naznačovat, ukazovat cesty a případně uvidíme příští rok, jak se povede webináře upravit, kolik času bude na to, jak bychom si probrali další věci dál, nebo jestli uděláme nějaký meetup, kde bychom se některým problematikám věnovali detailněji. Tak, teď už k dané problematice. Úplně na začátek, jak vlastně tečou data v rámci Zabbixu, máte sledované systémy, z těch sledovaných systémů získáváte metriky, získává je Zabbix server, odmyslíme si, že máme nějaké proxy a podobně. Ten Zabbix server ukládá do databáze a nad databází je vizualizace. Zabbix server ale zároveň ty metriky, ty hodnoty vyhodnocuje a na základě nastavených pravidel vám v té vizualizaci zobrazuje, co máte v pořádku, co ne, a nebo také posílá notifikace. To je to, čemu se budeme dneska věnovat. Tak, první, na co narazíte, ještě než se vůbec dostaneme k tomu vyhodnocování, ale je to z hlediska vyhodnocování důležité, tak jak vlastně často máte spouštět, jak vlastně často máte ty metriky sledovat. Jestli prostě, když nastavíte, že má Zabbix sledovat každých 60 vteřin, tak Zabbix se snaží rozdělit, distribuovat ty checky rovnoměrně do toho minutového intervalu. Můžete říct, že chcete mít různé časové intervaly, že v pracovní době chcete testovat ty metriky třeba jednou za minutu, mimo pracovní dobu jednou za 10 minut. Už jenom proto, abyste buď ulehčili databázi, nebo prostě nechcete mimo pracovní dobu, vás ty data tolik nezajímají, nebo chcete to sledovat jenom v pracovní dobu. A nebo přesně v daný čas. Můžete itemům nastavit, že daná metrika bude vlastně získávána z toho systému třeba přesně v celou hodinu nebo v celou a v polovině hodiny, takže v 8, v 8:30, v 9, v 9:30. Prostě v nastavenou dobu budete vždycky získávat informace. Vždycky, když pak vyhodnocujete
jaký máte problematický stav, začnete používat nějaké funkce z těch, co si budeme teď o nich povídat, tak musíte počítat s tím, jak vám ta data chodí. Protože většina těch funkcí, kromě časových funkcí, se vyhodnocuje, ten Zabbix server vyhodnocuje ve chvíli, kdy dostane nová data. Jo, a když řeknu jednoduchý příklad, když chcete použít funkci average, průměrnou hodnotu, a řeknete, že chcete vyhodnocovat průměrnou hodnotu za poslední 2 minuty, a data získáváte jednou za 5 minut, tak průměrná hodnota za poslední 2 minuty bude vždycky stejná jako poslední hodnota. Jo, není to, proto o tom mluvím. Není to průměrná hodnota z několika hodnot, to byste museli použít funkci s parametrem s křížkem, kde máte, že chcete několik hodnot zpátky, ale když dáte časovou funkci, tak musíte počítat s tím, že máte nějaký interval získávání dat a pak nějaký interval vyhodnocení dat. A ve chvíli, kdy hýbete s intervalem pro získávání dat, musíte si zkontrolovat nastavení triggerů, tak abyste si právě nezničili tyhle ty průměrné hodnoty a podobně. Tak, co jsou to vlastně ty triggery? Trigger je definice nějaké hraniční hodnoty. Triggerem nadefinujete, kdy ta daná metrika, kterou sledujete, překročí nějakou hodnotu, která vás v tu chvíli už zajímá a má vám změnit stav toho, buď té metriky, přímo vyvolat nějaký problém, nebo stav toho zařízení, můžete ty triggery kombinovat. Používáte v rámci definice triggerů operátory, takže plus minus děleno krát, a porovnání větší, menší, rovno, nerovno, větší, rovno, menší, rovno. Potom spojujete podmínky pomocí endu, pomocí logického součtu, logického součinu, anebo používáte negaci. Tak, funkcí máme spoustu, budeme mít v tabulce na následujícím slajdu, tuším, a nakonec, když jsou tu uvedené příklady, tak definice triggeru může vypadat takhle. Máte funkci, v závorce máte z jakého hosta, jaký item a operátor a hodnotu, s kterou se porovnává. Můžete porovnávat různé dvě funkce, můžete porovnávat se statickou hodnotou, můžete porovnávat s makrem. Ukážeme si. Co je důležité, co jsem si doplnil ještě dneska ráno, kde vlastně můžete ty funkce použít. Za chvilku se budeme těm funkcím věnovat, a funkce můžete použít jak v definici triggerů, tak v kalkulovaných položkách a v rámci expression maker. Proč je to důležitý? Důležitý je to proto, že když budete dělat triggery, tak dost často, když vytváříte nějaké triggery nad vlastním systémem, tak vy vlastně nevíte, co za funkci použít, jak ji vyhodnocovat, a dokud nemáte nějaká historická data, tak ani nevíte, jak se vám to bude vyhodnocovat a jestli to, co dostáváte, je vlastně to správné. Proto není někdy na škodu si ty funkce vyhodnocovací dát do jednotlivých itemů a pak si porovnávat výsledky tak, jak je máte v historii, jestli ten daný výsledek je to, co očekáváte. Takže funkce můžete použít i v kalkulované položce v rámci itemu. Teď, abych se vrátil ještě tady k té definici, k těm příkladům. Tato syntax, vlastně, kde máte, řeknu, je to funkcionální syntaxe, kde máte funkci, z čeho porovnání, není v Zabbixu od jak živa. Dřív byla syntaxe vyhodnocení triggerů jiná. Pokud jste ve verzi 5.0, pořád používáte jinou syntaxi. Tuším, že od verze 5.4 se změnila syntaxe na jednotnou syntaxi a od té doby se jak v triggerech, tak v kalkulovaných položkách, tak v expression makrech, ty předtím nebyly, používá stejná syntaxe pro funkce.
za mě se to od té doby hodně zjednodušilo, tak jak se to srovnalo vlastně ve všech těch místech, kde to používáte do stejné syntaxe. Před tou verzí 5.4 to za mě bylo trošku matoucí. Pokud jste dělali upgrade, tak víte, že se vám ta definice funkcí automaticky skonvertovala do té stávající definice. Takže pokud ještě stále jste na verzi 5.0, LTS verzi, doufám, že nikdo není na 5.2, která už je dlouho nepodporovaná, tak pořád můžete LTS verzi 5.0 používáte staré definice triggerů, já se k ním vracet už nebudu, ale nebojte se upgradeu, ten upgrade vám to převede do definice, která je aktuální. Tak, tady je tabulka vlastně funkcí, které dneska v Zabixu máte. Částečně si ji teď projdeme. Částečně si k ním si k tím funkcím něco řekneme, nebudeme je probírat úplně dopodrobna. To je právě to, co se dělá na těch jednotlivých školeních. Pak mám tam nějaké příklady, o těch se budeme bavit dál. Když to vememe abecedně, agregační funkce vám dovolují vlastně pracovat s historií. Agregační funkce vám dovolují podle daného intervalu, které té funkci zadáte, spočítat nad danou historií něco, co potřebujete. Nejjednodušší funkce, které tu máme, jsou average, průměrná hodnota, maximum, minimum, někde tady je minimum, suma. To jsou věci, které si budeme za chvíli o nich říkat, které používáte určitě, pokud Zabix používáte, tak je používáte, jsou ve standardních šablonách a právě vám vylepšují ten pohled na tu historii a vylepšují vám její analýzu. Z těch funkcí, které přibyly od verze 6, jsou to hodně matematické funkce, které vlastně vám dovolují zpracovávat historická data a porovnávat potom v rámci složitějších výrazů. K čemu třeba jsou ty stdef pop, stdef sum a podobně. Jsou to funkce, které vám spočítají standardní odchylku nad nějakým intervalem v nějakém časovém úseku. Ještě až se za chvilku dostaneme k trendovým funkcím, tak tam se používají podobné matematické funkce a používají se tyhle funkce se v principu používají pro detekci anomálií, protože tyhle funkce vám umožní spočítat střední hodnotu za nějaké období. Vy můžete říct, že chcete střední hodnotu za každé pondělí od 8 do 10 a on vám ji spočítá a vy pak můžete říct, že chcete, aby se vám objevil problém ve chvíli, kdy odchylka od té střední hodnoty je větší než nějaký parametr. Nebo si spočítáte standardní odchylku, ještě k tomu standard deviation a porovnáváte to přímo s ní. A máte v podstatě dynamicky definovaný trigger, který na základě nazbíraných dat vám vyhodnocuje, že se vám děje něco divného, že aktuální hodnota je abnormálně vychýlená vůči historickým datům. Za těmihle funkcemi je poměrně složitá. Je to zatím matematika, která vám umožňuje se s tím poprat. Já jsem se s tímhle potkal už ve verzi Zabixu v 5, kdy jsem u zákazníka narazil na problém, kde chtěli tohle řešit. Chtěli to řešit na úrovni sledování platebních metod a chtěli vědět, kdy prostě chybovost při platbách je větší než standardní chybovost v danou hodinu daného dne. Ve verzi 5 jste tyhle funkce neměli a nedala se použít ani analýza historie, ani analýza trendů, tak jak ji máme k dispozici dneska. Takže ve chvíli, kdy jste tohle řešili, jste si to museli opravdu spočítat. Takže
dělal jsem javascriptovou položku, která si přes API vytáhla historii a na základě té historie právě počítala ty střední odchylky, střední hodnoty a standardní odchylky. Dá se to i bez těchto funkcí, s těmi novými funkcemi je to výrazně jednodušší. Takže agregační funkce analyzují historii, pokud chcete. Jednoduché funkce, average, minimum, maximum, ty se používají běžně, pak ty střední standardní odchylky už slouží k výpočtům nějakých anomálí. Bitové funkce, posuvy, XORy, porovnání vůči nějaké bitové masce, date and time functions, datumové a časové funkce, kdy si můžete říct, že chcete porovnávat s nějakým časem, s nějakým dnem. Hodně se pak můžou používat i v rámci zobrazování triggeru, kdy si můžete v definici tak, jak trigger má vypadat, použít tuhle funkci v tom question makru a do jména triggeru si vložit, s čím vlastně porovnáváte, že to porovnáváte s jiným dnem. Takže datové časové funkce. Historické funkce, to jsou asi nejčastěji používané funkce. Nejčastěji používaná funkce samozřejmě funkce last. Funkce last, já se u ní krátce zastavím. Funkce last, ta vám vrací poslední hodnotu. Funkce last, pokud se podíváte do dokumentace, má také parametry, můžete jí dát jak čas, tak počet hodnot, takový ten křížek a číslo. A u funkce last si dejte pozor, když dáte last 5 minut, neznamená to, že máte nějakou průměrnou hodnotu za posledních 5 minut. Funkce last vrací vždycky jednu jedinou hodnotu. Když dáte last a 5 minut, tak je to poslední hodnota, která byla dostupná před 5 minutami. Když dáte last 3, tak je to třetí nejnovější hodnota. Jo? Vždycky je to jenom jedna hodnota a dělá se v tom pořád spousta chyb. Dejte si pozor na funkci last, že nevrací žádný průměr za posledních 5 minut nebo něco podobného, nebo minimum, maximum. K tomu musíte opravdu použít ty funkce minimum, maximum. Last vrací vždycky jenom jednu jedinou hodnotu. Funkce, které tady jsou, change count, count unique, jsou to funkce, které přišly zase někde někde od té verze 5.2, 5.4, funkce, které vám dokážou spočítat počet změn nad danou položkou, jestli nastala změna. Některé už tam byly teda dřív, ta change tam byla už dřív. Z těch novějších funkcí jsou tady ty funkce monoints, monodets, které vám vrací, jestli vlastně hodnota monotónně roste nebo monotónně klesá. Funkce pro práci z logy, log event ID, log severity, log source. A to je asi tak všechno, co jsem tady chtěl k tomu říct. A textové funkce. Tak, trendové funkce. Já si nejsem jistý, jestli je nemám ještě na dalším slajdu zvlášť, ale asi ne. Trendové funkce jsou zase matematické funkce, podobné těm agregačním funkcím, které máte tady, s tím rozdílem, že trendové funkce jsou počítány nad tabulkou trendů. Nejsou to funkce, které by se koukaly do historie, koukají se do trendů. Trendové tabulky jsou vždycky významně menší. Pokud vlastně za Bixem nepracujete, tak když odbočím, za Bix všechny hodnoty, které sbírá, ukládá, pokud nemá zakázáno ukládání, ukládá do tabulky historie, ukládá tam historicky data v intervalu, který má nastavený a každou hodinu si spočítá takzvané trendy, což jsou dlouhodobá data a do té trendové tabulky ukládá vždycky za tu hodinu spočítané minimum, maximum, průměr a počet hodnot, s kterými v té hodině pracoval. Takže 4 hodnoty a vlastně, když pracujete s Zabixem, tak koukáte buď do historie nebo do trendů v grafech a vyhodnocovala se vždycky jenom historie do té doby, než přišly ty trendové funkce. Na těch trendových funkcích můžete používat vlastně vyhodnocování trendů.
A proč jsou tam ty trendy? Je to z důvodu šetření místa v databázi, protože historie zabírá vždycky nejvíc, protože se ukládá vždycky v tom samplovacím intervalu, zatímco u těch trendů máte jenom 4 hodnoty za hodinu. Trendové funkce samozřejmě nejsou dostupné pro textové, znakové a položky typu log, protože se tam počítá, jsou jenom pro číselné hodnoty. Matematické funkce, tady asi nebudu nic k tomu rozvádět, máte tu spoustu možností výpočtů pomocí matematických funkcí. Operátorové funkce between a in v nějakém intervalu, jestli je daná hodnota v nějakém intervalu. Prediction funkce, k těm se vrátíme na vlastních slidech, jsou tam dvě, jsou tam forecast a time left, řekneme si o nich později. A na závěr funkce textové, stringové, kdy můžete zase pracovat ze znaky, můžete dělat left trim, right trim, ořezávat, můžete dělat replace a podobně. Pracovat prostě s textem v rámci té hodnoty toho itemu, která se vám vrátí.